Si hrát. Jo, ale vidíte, ona je to super, ta bomba v tom, že když ji hodíte, tak ona vyhodí takový jiskřičky a vy vidíte, co je pod tím. Jestli má smysl tam třeba kopat. No a tady ten třeba zjistil, že má, protože je tam další samozřejmě místnost. Jo, nebo i tady vedle je. Takže tam můžu tam vypustit asi všechno vodu. A nebo můžu udělat jednoduše tohle. Ale teď se mi nechce teda, protože zrovna to je tak blbý místo tohle. Aby vám tam vyteklo té vody co nejmín. Můžete udělat tohle. Takže vlastně jakoby si uděláte... Jsem nechtěl takhle. Děláte si co nejmenší prostor, ve kterém pak budete moc stát. Vlastně zabrání té vodě, aby tolik vytekla. No a jenom tam pustíte, já nevím, třeba 6 čtverečků a podobně. Tak jdu na to. Teď vy chvíli nic neuvidíte. To si nic nedělejte. Už to jede, vidíte? Už tady můžu položit, jo, to je ono. Přesně takhle jsem to myslel. No, můžete si udělat takhle jakoby sondu do toho. No. Tak, tady máme zase nějaký drahý kameny. Což je tohle, to je ametyst. Že ho vezmu. Já nechám ho přece tady, byl trouba. Tak, teď tam nevyskočím. Ne. Máme něco tady nahoře? Ne. Tak, zase jsem vzal nějaký pavučinky. A máme tady slímáčka. A truhla! Máme tady zlatou truhlu! Hezky, tak to se vyplatilo. Zlatý truhly jsou super, můžou mít v sobě magické věci. Například je tady zrcadlo, který mě právě vrací na ten spawn point. To bych tady moc rád chtěl. Tak, ne! Ale mám tady prde ve sklenici, což je super, mimochodem. Suspicious looking eye, aha, už to začíná. Tohleto, summons the eye of Cthulhu, to je vlastně boss, který by jakoby nejjednodušší ze hry. A můžete si ho tímhletím vyvolat, samozřejmě jenom v noci. Tak to vytěžím, to všechno vylutím. A ukážu vám, co dělají prdy v láhvi. Prdy v láhvi máte vlastně jakoby dvojskok, takhle. To je výborná věc, výborná. Teď je to mnohem snažší pro mě. Protože tady to bych třeba, tohle normálně zrovna vyskočím teda. Jo, ale podívejte se, ještě jedna taková věc. Ha, past odhalena. Jo, já jsem si teda všim, se přiznám, toho pressure plateu. Takže se tím dá fakt i odhalit takhle spousty nekalých úmyslů. Ale hlavně ještě jedna věc, teda proč jsem s tím začal. Pojď sem ty srabené. Pojď sem, tady je totiž černoslimák a on ke mně nechce jít, se asi bojí. Pojď, umři, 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 umři. Tak je to správně, tak se mně líbíš, kuku. Tak, ale jinak tohle bych třeba vyskočil velmi těžko, jo. A pro mě je to strašně velká pomoc, protože já nejsem zrovna takový ten, co vyskáče úplně všechno na světě. Takže jo, a nebo když se budete chtít vracet, tak... A ještě jedna výhoda. Pokud padáte, tak tady samozřejmě existuje damage z pádu, že když padáte, což znamená, že vy když před koncem tý vlastně jakoby si nadskočíte, tak se vynuluje automaticky ten fall damage, který by k vám měl jakoby se dostat a nic vám to neubere, ta vejška. No můžeme to zkusit, tohle by mi to pro něco ubralo, ale takhle nic. Jo. A demonit. Škoda, že nemám ještě furt tu pikexku. Tak, tohle bude trošku drsnější už, protože tady už začínávají málo místa, už chodí z vrchu i ze spoda. Potvory, no jo, už tady máme panduláka. Samozřejmě vidíte, že můžu díky tomu utíct a on mě nedostihne. To je taky super. A jako odměnu jim tam hodím bombu. A další bombu. Dobře, už mě fakt štvali. A máte to. To je docela velká rána, musím říct. A teď je umlátím, ty skeletony, možná.
Haha, máš to. Tak teď tady něco vytěžím, nějaký kuprkoiny a podobně. Co tady? Tady je díra. Ne, nevyskočím tam. To ale nevadí. Protože já si udělám cestu tudy. Míte? Hop, ne, o kousek. No tak ale, to tady zvětším a vyskočím. No opravdu, mě se s tím strašně super hraje. S tím double skokem, s tím double jumpem. Je to velký usnadění, no, jednoduše. Vyskočíte mnohem vejš než normálně, plus zároveň ten fall damage, což je docela hezký. To se tím neguje. Pojď skoč sem. A teď je zkrátka u klofu. Maminko slimáčí. Nebuď tam a teď půjdu do mě malý. No jo, tak je víc. Tak. Potřebuji tu trošku. Jo, vidíte, takhle jsem krásně vyskočil a tam nevím, tam to nedám. Auš, mej. Hele, nech mě jo, já jsem ti nic neudělal, tak co tady do mě furt hučíš? Ty černoslimáku jeden. Tak. Se podívám, jestli tady něco nebude. Ale tam je jenom... Já už, no jo, proto jsem blbě viděl. Ten černoslimák mi zase dal ten debuff. Tak, mám tamhle demony, ten tam nechám. Z jednoduchého prostého důvodu, protože ještě nemám čím bych ho vykopal. Co tady? Tady nic, ale přiletí mi sem za chvíli tady tenhle batík. Zemři, netopejre. Tak, já nevím, co je dole. Hop. Hezky, instant kill. Tím jsem nepočítal. Tamhle je zlato. Vpravo, nahoře, tady. Takový Cčko obrácený. Takový telefonní sluchátko. A tohle nevyskočím, takže já si musím také cestičku a tohle už bych měl vyskočit. Tak. Bezvadný. Tak, tady už nic, takže já si jdu pro to zlato. To vytěžím, už budu mít skoro 90 kousků, to je moc hezký. Hele, co ty tady děláš, to je můj most, tohle, tani. Aha, vidíte, ale tamhle ten miner mi ukázal, že tam něco je. Jo, takže já se tam takhle udělám jenom předpřipravím cestu, abych na to nezapomněl. Dokonce samozřejmě za chvíli vrátí, protože mě chce zmlátit. Ale to já mu nedovolím. Protože se mi nechce umírat. Doufám, že to tak ještě dlouho zůstane. Že neumřu, ale tady se může stát opravdu všechno. Tak. Dáme sem louč, aby jsme se viděli. Tamhle vypadá, že modrá jellyfishka dole se nám otevřela, spawnula. Pojď ty šmejde. Tak, on se zase odvrátí na chvíli. Tak. Jsem tu, teď já na něj šlehnu, aby si mě uvědomil, ty šmejde, tady jsem, tady jsem, hajzlíku. Pojď ne, pojď ty srabe, ne jo, ne jo. Umřel a měl u sebe bombu. Což mě nepřekvapuje, to ty mineři mají vždycky, teda aspoň mi to přijde. Nevím, jestli je to 100% drop teda. Ale jak tak vypadá, tak zatím je. Málo kdy se mi třeba stalo, jakoby, že by neměl, protože na tě přemýšlím tak nikdy. Tak co tady? Tady další miner. Jsem řekl, že půjdu tam tudy, co? No nevyšlo mi to úplně, ale to nevadí. Vydáme se tam zase jindy. Jo, tohle nevyskočím, takže jenom o dvě. Už jsem tu. Ne! Tohle je přesně ono. Proč já nesnáším tyhle ty blbý netopíry? Jsou to jednoduše šmejdi. Jau. Musím tady zmlátit. Teda, snad se mi to povede. Nech mě. Buď hodnej slimák, ty šmejde. Ne, já jsem si sebral torčku, ne. Tady budou nějaký dva malý slimáci. Já je musím nějak zmlátit, že nevidím vůbec absolutně, co jsou, kde se, jak děje teď. Já jsem si sebral torčky, který tady náhodou vypadly. Umři? Pojď dolů.
Umři, umřel. Tady máme jellyfishku. Ryba na suchu, víš ty. Potvůrko. A ty jo, 7 jich mám už. Takže se podíváme, co je dole. Aha, pressure plate, jo, se dívejte. Šu, prásk, headshot. No zase, kdybych si dával 7, jo, tak tady vidíte, kam to vede. Tak, tady máme srdíčko, ale. Dalších 20 života. A tady se podívám, protože myslím, aha, zlato, no jo. Bylo tam. Počkat, já mám 5 života, jo. Tak, pokud máte takhle málo života, se to dělá buď to, že se takhle že se vypijete lahev. V defaultu je to zkrátka H na klávesnici. A nebo se také zabarikádujete a doopravdy počkáte, než se vám ten život trošičku vylepší. Protože tady doopravdy s tím životem je to fakt bledý občas. A já už tady budu mít i víc života. Tady mám srdíčko. Jo, a ty šmejde táhni. Tak, srdíčko. A prásk, 160 života. Už můžu mít jako, to není, že mám momentálně, já jsem věděl, že tam seš ty. Ou. Jsem tam takhle dám launch, asi tam nic není, asi teda. Nejspíš. Ne, piraně, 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 piraně ne. Piraně strašně kouše, potvora. No tak, vyskoč to. Ne, já jsem skákal z křivy, já jsem nebo levej. Nebo boje. No tak, teď tady by měl fungovat ten dvojskok taky. Nevadí. Si pomůžeme. Tak co, ty bate jeden, ošklivý netopejr. Další srdce. No, super zpráva. Teď hned pro něj skáču. Mám 180 života? Tak mátil jsem všechny netopíry. Protože to jsou šmejdi strašný. A nějaký zlato. Za chvíli budu mít přes stek. Doufám, že to bude teď. Ne, 97 ještě ne, furt. To nevadí. Ha, dostal si do hlavy, vej, ty šmejde jeden. To je správný, ale taky. Nemáš se tam co prdět. Tak máme tady další ametisty. Tady. Co tady? Je tu něco? A tamhle dole vypadá, že svítí něco modře a tu budou asi houbičky. Si typnul. Vypadá to, že jo, protože takový míň modrý světlo. Co je tohle? To iron, tak ten já si ještě ukradnu. Já čmajznu. Z něho se dělají v podstatě pak všechny věci, truhly a tak, takže ironu není nikdy dost. Už bys měl zemřít, ne? Máš 11 života. No a tak ty mi řekni, kde ty se starý vyprtu mě. Tak to mi fakt pověs, jako. Co to je, Cooper? Nebo zlato? Vám se? Je to Cooper. No a že zase tak moc mě to nezajímá. A mám tady skeletona. Kterýho bych teda nejradši zabil takhle. Ne. Zase nejsem opatrný. Tak, tyjo, tady to piraně, tyjo, na mě běžela. Ale to má dost smůlu. Tady strašně zmlátím piraní. A už tady leze pro mě další. Jojojojoj. Jsem se myslel. Tak máme tam nějaký healing. Nějaký prachy. Tak vyskočím. Tak. Vyskočil jsem. Vezmem torčky. Se podívat dál. Strašně moc tu toho je. Strašně moc. Slyším tady všelijaký možný věci. I nemožný. Takže se podívám sem. Něco? Nic, tamhle nahoře. Nevím, jak se tam mám dostat teda. Uděláme to takhle. Co tady? Něco? Někde? Nevypadá to na to, ne. Dobrý. Přežil jsem nějak.
Tak, hodím dolů teda glowstick, abych věděl, jestli má vůbec smysl tam chodit. A vidím, že určitě má. Protože je to dolů. Takhle bych to asi okomentoval. Tak, co tady? Na té druhé straně. To je Cooper a tam to taky Cooper. Dáme se tam. Ale zároveň je tu železo. A máme zase bomby. Dobrý, že se budu potřebovat někam rychle dostat dolů. No každopádně jsem zvědavý, jak budu hledat cestu nahoru, teda už vím prd, kudy to je. Nech mě. Nech mě, ty šmejde. Šicni. Tahni, no tak tady je to super. Nikdo mě nemůže napadnout. No takhle zmlátím tý díře a nemůže nic dělat. Máš to. Tak co tady? Tam nic, co tady? Tam je nějaká díra tady dole, ale teď mi tady sem slime, takže ho musím zmlátit samozřejmě. A je to navíc ten černoslimák. Takže ten by mě ještě mohl... Jo, našel jsem svítící houbičky. To je bezvá, to je bezvá. Co tady, tady nic? To furt dávám jenom do těch nepatřičných míst. Jo, tady něco je dole. Cooper bych si tipnul. No jo, Cooper. Cooper, Cooper. Tak. Tady jak vidíte, tak jsou takový divnohouby. Jo, oni se používají na poušny. A to na healovací poušny. Takže je doopravdy docela i nutnost. Jo, si je mít. A můžete si udělat i farmu. Kterou myslím, že bych mohl někdy i udělat v nějakém díle. Ale jenom spíš jen tak, protože tudy budu chodit opravdu často. A těch houbiček bude potřeba, no ne zase tolik, no. Protože ty healy, oni se pak dají i kupovat zároveň. Od prodejců, který zatím tady teda nemám. Ale brzy snad budu mít. Tak ten miner mě bude štvát dlouho, protože ho nemůžu zabít rychleji, než co mi on dovolí. Než vyskáčeš, mej. Vyskoč. Vyskoč. No, to je bat. Víte, to je strašný šmy. Tak. Bomba, stříbro, konec. Tak, co je tohle? To vypadá na gol. Jinak, tyhle houby, ty velký, se ničej normálně sekerou, jako stromy. A ty tam si vyskočíš, viď? Jsi to myslel trošku. A rostou na hlíně. Mud. No, to už je přímo jako bahno. Takže... To není dirt. Ten mud, to už je přímo bahno. Tak, tady vezmu ještě ty mushroomy z toho pro... Nech mě to šmejde jeden. To je strašný. Já tak nesnáším ty netopíry. To jsou horší, to je možná horší než některý bossové v téhle hře. Tak jak vidíte, stačí tady opravdu proběhnout. Těch mushroomů je fakt hodně. Jo, nebudu vám říkat, že ne. Jo, dobře. Podívejte se, proběh jsem a mám jich už 30. Jo. A na jeden třeba heal potion potřebujete jeden. Jo, jednu tuhle tu houbu. Jo, takže nějak to nemusíme přehánět úplně. Další slimák mi sem spadnu. A tam si buď. Mě tě nechce, vidíte mud block, na tom rostou. Tak. Gold? Cooper, jo, tak já jsem sešel kvůli Cooperu. No ale je tady stříbro. Ne, už je tady ten slimák, to už mi jde jeden. No ne, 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 ne. Táhni odsud. Nebudeš mi líst do díry, když jsem v ní a... To zapomeň, jako. To by byl tady schopný mě úplně v pohodě zabít. Tak, stříbro, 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 stříbro. Potřebuji hodně stříbra. Jednoduchá věc. Tam je něco zajímavého u nich, nic moc teda, ale stejně se tam budu muset podívat, ne, vyskočím tam. Takže zase, klasická taktika, uděláme si takhle výstupek, skočíme pomocí, je, semínka, ne, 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 kšc, kšc, šmejdi. Tak, co tady mám, mám tady dvě rybičky, no, vyhodím tu trapku. A, tady máme motorkáře. Všeho známýho. Máš známý motorkář.
Jinak pod houmama stejně jako... Au, ty šmejde. Jako pod stromama nejde kopat. Nevykopete to, musíte nejdřív vykopat tu houbu. Což teda jako nějakou dobu trvá, protože já mám furt tu základní teda. Což je trošku chyba. Ale... Mně to takhle zatím stačí, protože potom v pozdějších fázích hry už si udělám lepší rovnou. Tohle zatím moc to dřevo netěžím. Takže to asi tak moc nepotřebovávám. Tamhle vpravo, vpravo, ne, kecám, vlevo. Vlevo dole taky něco svítí, ale to bude spíš nějaká ta medůzka. Typuju, nevím. A pojďme se podívat tady za něma dolů. Dobře, je tam miner. Tak, co tady? Kucí. Kucí abate. Co ten bát teda jako? Co ke mně snaží dostat? A on se dostane jako, tu jako umí se ke mně dostat, ale... A... Kde je díra? Bych tam rád položil torčku, abych tu loučil, dobrý, takže tam to když tak někam vede zas. Jdeme zmlátím. Jsi jenom miner. Umři, umři, umřel, umřel. Už je mrtvý, úplně mrtvý. Tak, jak na to koukám, tak já mám spousty bomb. Já tady jednu zahodím a zdrhám. Uvidíme, jestli pod tím něco vůbec je. A není. To je to udělám trošku rychlejš. Ne, bomby, ne, já musím uklidit, musím je uklidit, ne. No jak je trošku štve, že nemůžete vlastně měnit ty. Mění, no ono to je dobře udělané. Protože by se s tím dali asi dělat různý fičurky. Ale nemůžete měnit itemy, když nějaký máte zrovna momentálně v ruce, jakoby na kurzoru. Tak, máme tady zase nějaký ametyst. Tak, piraně už po mně šílej, to se mi moc nelíbí teda. Piraně. Zemři. 24, jo. A hák, je hák. Super. Hák. Už se na něj těším. S tím je velká sranda s hákem. Jo, už jde, motorka. Zemřel? S hákem je super sranda. Protože je z něj grappling hook, což je hák, který já můžu používat. A je to vlastně takový přitahovátko na řetězu. No, já vám to ukážu, protože já tady 100% něco vyhodím, protože hák chci, je to výborná věc. Tak. Už jdu na to. Když mejdě máte smůlu, jste ve vodě, to je vaše nevýhoda. Tak, co tady máme? Tady stříbro, tady iron, to byla nějaká past, evidentně tady je taky past, protože tady je trapka. Nevím, jestli vidíte úplně dobře. Jo, to byla ona. Ukázal jsem vám. A většinou tyhle trepky, bohužel, jsou otrávený. Takže vám ještě pak tiká damage. Jo, vidíte to? Furt jdu dolů. Už ne. Tak, máme tady nějaký další kameny. Safír. Jeee. On se umlátil na trapce. To je správný, jak to má být. Neotravujte mě s těma trapkama, radši se zabijíte sami. Tak. Já se přiznám, že ty goldfishe moc nepoužívám, protože používají se víceméně na jednu věc, anebo se můžete z nich najíst, ale přidávají strašně málo. Tuším, že 15 života, 20, 15 jsou houby, takže radši si vemu potion, který mi přidá 50, že jo, to je logický. Ty glow mushroomy restorujou 25 života, proto se z toho taky dělají potiony. Stříbro mé jediné. Tjodidodo. To vypadá to, že už si budu moc udělat stříbrný brnění, protože už on toho stříbra mi přijde do dost. Stříbrný brnění je lepší než iron. Ačkoliv se vám to může zdát divný, tak to tak doopravdy je.
skočím to. No jistě. S obláčkem a všecko. Tak, tady mám ten hák, mám tady klej, no ten je dobrý. Silt vezmu, ten zahodím. Silt v podstatě, ne, on je tady. Zrovna. To nevadí. Silt je padací blok. Funguje stejně jako písek. A je to vlastně jediná možnost, jak zasypat lávu. Písek, nebo tenhle silt blok. Na nic jiného v podstatě využitelný to není. Možná, jestli chcete tak ještě stavět a nějaký pasti, když budete třeba vymýšlet, ale nemyslím si, že to je nějak moc extra jako drsný. A pro mě, protože víte, jak já jsem na tom s tou elektrikou. V Minecraftu mi to nešlo a tady by to bylo určitě mnohem lepší teda. Tak já koukám, co bych vyhodil. Já mám s sebou ty stříbrný bary, ale to byly v té česce, takže za to nemůžu, v tom jsem úplně nevinně teda. Vezmu ty platformy, teď protože mám už to dvojitý skákání. Tak už je nebudu tolik potřebovat. Je tady krásně hodně stříbra, teda musím říct. To bylo hodně dobrý na stříbro. A pojďme se podívat tady nahoru. Protože co? No protože můžem, protože máme dvojitý skákání. A máme tady zase ametyst. Tady. Ametyst, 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 ametyst. Podívám se ještě, jestli tam nějaký je. Není. Tak to byl konec. Tamhle dole nám to něco ukazovalo. Jenomže se půjdu podívat ještě na nějakou jinou stranu, respektive se půjdu podívat domů. Protože už jako bych rád si odložil ty věci, protože už jich mám fakt hodně. Takže musím se odložit. A tam nahoře je co? Kupr zlato? Víte co? Zkusíme to vzít jinou cestou teda nahoru. Zkusím tudy. Je to kupr. Je to kupr. Co to tu máme? Tady není nic vůbec, ale stříbro tady je. A vzhledem k tomu, že jsem právě před chvílí něco vyhodil. Nějaký věci kvůli stříbru tuším? Mám stříbro a mám stříbro. Ty mám stříbra, už tady jedu další kus. Takže já si určitě vezmu, když už mám zaplácaný necelý stek, tak chci určitě stek. Škoda ho nevyužít. Tak. Tady nám skáče maminka, tady skovaná, to má smůlu. Máme tady asi stříbro, já to stříbro mám stejně rád, takový super materiál. Zlato bych měl radši, ale nemám na ní tolik štěstí, no. Zatím. Tak. Kopusy, kopusy materiál, no brnění. Stříbro budu mít doopravdy hodně, to si udělám komplet. A uvidíte, pak to bude mnohem lepší, to zahodím i ty brejle. Že budu vypadat konečně jako nějaký bojovník taky a ne jenom takovýhle nějaký. Prostě jako nějaký s brýličkami. Jo. Budu už drsnej bojovník. Co si budeme říkat? Stříbro. To už něco vydrží. Ne, bate. Čc, nechci tě tu ani vidět. Tak, já se tady vyskočím. Vidím si pod sebe blok. No, to jsem udělal krásně. Máme tady silt, no, to je hodně špatný. Vždycky trváte. Růza a děs, máme tady železo. Toč majznu. Nemůžu tady nechat, tady bych nerad nechal nějaký suroviny. Ale každopádně Cooper už nepotřebuju na nic. Cooper se v podstatě už na nic nevyužívá. Mimo brnění základních těch toolů, jako je právě ten krumpáč, sekerka a podobně. Takže to nějak nebudu s tím kuprem přehánět. Co najdu, třeba budu muset vykopat, tak to vykopu. Ale nebudu to kopat, jakože bych zatím teda skákal nějaký velký dálky. To jako fakt ne. Tak, jinak bati neprolejzávají jedničkovýma dírama. Musím mít minimálně dvě.
Protože ještě se mi to teda nestalo. Jen tak nějak říkám z mý zkušenosti. Neříkám, že to tak musí být, to už v žádném případě. Ale ještě jsem to neviděl. Tak, jak vidíte,